Tak zápas byl na těžkém terénu. Myslím, že jsme měli víc ze hry, jenom škoda, že jsme dali branku, ale nakonec je to bod zvenku, my ho bereme a teď máme 30 bodů a jsme za ně rádi, ale já si třeba i osobně přeju, jak jsem tady hrál, že aby se Tepličky zachránili a přeju jim tu záchranu, protože my taky ještě nejsme úplně v suchu, ale oni to mají ještě o dost těžší než my a přeju nám obou dvou, aby jsme to zvládli. Myslím, že to je na těžkém terénu, protože to hřiště hodně se boří. Nedá se na to moc kombinovat, ale taky jsme oba herně se nám teďka moc nedaří nikomu ani výsledkově, ale prostě zápas to je těžký a byl to odbojovaný a remíza asi, když nakonec to takhle vezmu, remíza asi zasloužená. No tak určitě se nám ulevilo, tak my jsme říkali, že těch 30 bodů, ať to někde dáme, no a najednou nešlo to vůbec, i když jsme třeba nehráli na Slávy špatně nebo takhle, prostě měli jsme i tu smůlu v zakončení, tam to mi Tomáš Poznar měl párkrát úplně 100% šanci a prostě teďka mu ta se nalepila smůla na kopačky, ale já věřím, že on to protrhne a teďka doufám, že to v sobotu zvládneme a vyhrajeme. Tak ještě jsou furt 4 zápasy, myslím, tak ještě jsme furt si myslím namočený, ještě tady nikdo není v klidu a obavy určitě jsou, ale prostě my si musíme koukat sami na sebe, musíme dál bodovat, teď máme doma Opavu a prostě myslíme na další zápas, kde chceme vyhrát. Myslím, že určitě bylo hodně znát, že nám jde hodně obou o ty body, ale my jsme tam, myslím, že jsme dobře napravili, stále posouvali jsme se dobře v bloku, jenom škoda, že z nějakého breaku jsme dali branku, tam jak jsem centroval třeba, tak Tomik to měl se na hlavě a jenom trval kousek vedle, je to škoda, no, mohlo to být 1-0 a mohli jsme si víc domů 3 body. No, užil jsem si to moc, mám tady hodně známých, všichni mě tady přivítali, myslím, že hezky. A se sem strašně rád vracím, protože odteď pochází mi manželka a mi se tady strašně líbí a moc jsem si to užil.